Dobrý den, přátelé, tady je podcast Kecia politika, jeho rozhovorový speciál. My jsme si říkali, co za poslední půl roku asi mělo největší sledovanost a vlastně jsme si to ani nemuseli říkat, protože to byl díl s válečnou reportérkou Lenkou Klitsperovou, který měl jenom na YouTube asi 100 000 zhlédnutí a další 10 000 na různých sociálních sítích. Takže jsme si řekli, proč to nezopakovat. o důvod víc, že Lenka se před pár dny vrátila z Ukrajiny, kde byla víc než měsíc. takže já tě zdravím tady. Ahoj. Budeme si týkat, protože se známe z vydavatelství CN, kde jsme společně pracovali a tykáme se asi 15 let. <laughs> Bohumil Pečinka a Petros Michopulos uvádí speciál podcastu Keci a politika. Mohla bys zkrátce jenom říct, co mm. za to posledního půl roku se stalo nového mm. ve tvé práci, bálečné mm. reporterky a za druhé v, na ukrajinské frontě? Mm. Pro mě je to obrovská změna, protože jsem zhruba před dvouma měsícema, dvěma měsíci teda rozjela svůj vlastní mediální projekt, svoje vlastní stránky, které se jmenují reportérky, a na téhleté platformě vlastně se odehrává teď jako veškerý můj mediální obsah, který točím jak teda na Ukrajině, tak i v jiných, jiných částech světa. Jsou tam podcasty, jsou tam reportáže, videoreportáže, jsou tam samozřejmě psané texty, doprovázené mými fotografiemi, ale co je ještě vlastně důležité říct, že tam nejsem jenom já sama, ale jsou tam také tři moje kolegyně, což je samozřejmě Markéta Kutilová, která mě provází životem už taky asi víc než 15 let. A pak Jana Andert, kterou se taky známe léta a teď se ta spolupráce s náma, mezi náma zintenzivnila, protože jezdíme společně teď na Ukrajinu. Jana Andert je skvělá profesionálka, novinářka, dokumentaristka, která spolupracovala s spoustou zahraničních médií. A pak s námi pracuje ještě Teresa Wernerová, což je mladá holka, taková jako velmi velmi energeticky zajímavá, má prostě takový, takový drive, jako hezký, zajímavý. A ta tam dělá zatím podcasty. Tak to mě napadá jenom název písně skupiny Precedent Divčí válka. <laughs> nebo divčí války. Tak snad to válka nebude. Co, co na té frontě za toho půl roku? Kdybyste to měla jenom vlastně v pár větách popsat. Jo? A pak se budeme věnovat jednotlivým podobám té války. Tak otevřela se, no, otevřel se nový úsek fronty na Charkově, co už. Teda znamená velké, zase velký zásah, znamená to prodloužení fronty o další kilometry. A samozřejmě pro Ukrajince to znamená, že museli část svých, svých vojsk a vůbec vybavení, které měli na té Doněcké, Donbaské frontě a na jihu, tak museli přesunout k Harkovu, což je samozřejmě určitým způsobem oslabilo. Hmm. A musí se tam potýkat jako s celkem jako vybaveným nepřítelem, takže je to pro ně těžký. Pojďme se zastavit u toho Charkova. Mě to město fascinuje tím, že je to město velikosti Prahy zhruba hmm. a já za pár hodin pojedu na nějakou a na kraj Prahy a uh, ujedu asi, dejme tomu, 10 kilometrů a je to stejná vzdálenost, jaká dělí tohleto milionové město od těch největších bojů na frontě. Hmm jaká je mentalita lidí, kteří žijou ve městě, kde pár kilometrů, v takhle velkém městě, kde pár kilometrů od nich je skutečně jako ta bojová fronta a kde asi žijou, nebo musí žít normálním způsobem života a současně jim tam čas od času něco přiletí a něco tam rozbombarduje a Mohla bys o tom něco říct? Mm. O téhle té podobě té války? No, tak Charkov, ten už to zažil před dvěma lety, kdy se bojovalo i přímo ve městě, potom vytlačili ruská vojska na Saltivku, což je takový sídliště na východním okraji Charkova, který je dneska úplně zničený, tam se ani nevrací život vůbec, protože tam ty paneláky jsou prostě rozstřílený. A často vyhořelý. Jak je to velký, asi? Jestli... To je podle mě takové jižní město, takové veliké sídliště. No. A, a, pak se podařilo teda Ukrajincům vytlačit Rusy až na hranici, za hranici. No a teď před někdy dvěma měsíci zhruba, co, co a se teda stalo to, že Rusové opět tu frontu tam prolomili. No a podařilo se jim tam zabrat poměrně rychle celkem no, velké území. A, a stalo se tak zřejmě um, i proto, že zkrátka tam nebyla jako slušně připravená ta obrana. Nebylo tam, nebylo tam dobře vybudované opevnění. Uh, a tak jak to, jsem se bavila se svými kamarády v, v Charkově, kteří taky bojují. Uh, tak ten důvod je zřejmě um, také korupce, protože zkrátka jako peníze, které měly, jít na, měly být určeny na obranu Charkova tak prostě někde zmizeli u uh, asi, nechci říkat koho, to já samozřejmě nevím, jo, ale patrně u vedení Charkovské oblasti nebo Charkova jak, jako města. Jak tam žijou ti lidé? Charkov je, v Charkově je největší evropský, evropská firma, podnik na výrobu tanků. A hmm. současně v posledních 20 letech to mělo ráz velkého univerzitního města, města kultury. Jak tam ti Já mám Charkov hrozně ráda, on má takovou jako hezkou atmosféru pro mě, tak, takový široký bulváry, je tam, je tam všude dostatek míst, místa, nebývají moc velký zácpy skoro nikde, takže jako na, pro život je to město pro mě jako hrozně fajn. Je vylidněnější, než když jsem tam byla naposledy, to je jako cítit, že prostě těch lidí je tam míň a míň a ubývá jich a, a, a asi kdo může, tak se snaží vystěhovat někam do nějakých bezpečnějších míst, protože uh, sice je ta fronta teď nějakým způsobem stabilizovaná, ona je dejme tomu nějakých třeba 12-15 kilometrů, je to trošku víc než těch 10 kilometrů, ale stejně je to... A je, je to slyšet? Ne, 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 nebo takhle jako... Nebo vidět? Občas, uh, jo, vidět to občas je z těch, z těch východních uh, okrajů města... Pokud třeba svrhnou rusové tu klouzavou bombu, teď ji nejvíc házejí na, na vesnici Lipci, nebo kousek vedle je ještě taková malá, malá vesnice Hliboké, a to už se prakticky neexistuje, to je úplně už roz, a to je tedy vesnice mezi Frontou a Charkovem, jo? A to, je, to jsou vesnice, které jsou blízko ruské hranice, nebo blízko té rusko-ukrajinské hranice, a které se teď staly vlastně frontovými vesnicemi, protože tam končí vlastně to území, který kontrolují Rusové. No a pokud oni vlastně schazují ty klouzavé bomby třeba na Lipci, tak samozřejmě ten, ten dým z toho, ten mrak, jako to je možný vidět i z Charkova. Mm -hmm. A to je třeba říct, že na Lipci ty kolouzavý bomby svrhávají každý den. Je možné a teď se zeptám úplně hloupě, lajcky, že by z Charkova vzniklo něco jako západní a východní Berlín, že by se třeba podařilo Rusům část toho Charkova, okupovat, protože já jsem byl přesvědčován různými lidmi, že celý Charkov nejde, nejde, nejde jako ovládnout. Jak ty to vidíš? Mm, to já si myslím taky. To je jako příliš velký sousto na ruskou armádu a nemá na to dostatek sil. Nemyslím si ani, že by se jim teď podařilo dostat se až jako třeba na hranici města. Ale pochopitelně musíme brát v úvahu, že teď je nějaká situace, ale... Všechno bude záviset na tom, jestli budou Ukrajinci dostatečně zásobení municí a vůbec dalším vybavením, což mi teď nepřipadá úplně, úplně jako velmi pravděpodobné, že to, že to po amerických volbách bude nějaká velká hitparáda. Takže pokud nebudou mít s čím bojovat, tak se samozřejmě jako můžou stát věci, které si dneska neumíme představit. Jo. A to jak v Charkovské oblasti, tak i na Donbase. Uh, jenom se vezměme třeba, jak dlouho už dobývají uh, město Časifjár, který je nepoměrně menší, je to prostě takový, já nevím, kolik to mělo před válkou, jestli 30-40 tisíc, uh, možná trochu víc, nevím, teď abych neházela číslama, který nemám úplně uvěřený, ale je to jako re, relativně malý město na ukrajinské poměry. A zatím <kým> od jara uh, ruská armáda postoupila, že, takže zabrala vlastně jednu tu nejvýchodnější čtvrť, a zastavila se teď u kanálu. Tam je prostě vodní kanál. A to je samozřejmě překážka v těch bojích, jako kterou ta bránící se strana využívá, jak to jde. No a teď už se teda odehrávají boje i na druhé straně toho kanálu, ale pořád ještě jako Rusové nebyli schopni vlastně za tím kanálem vybudovat stabilní postavení a pořád jsou jako tou ukrajinskou obranou tam tlačeni. Takže jako pořád ještě ani tohleto malé město za několik měsíců nemají ani spolovinu dobitý, takže ono to fakt trvá a nejde jim to rychle. Takže když si představíme jako milionový Charkov, tak to je pro mě třeba jako nepředstavitelný. Takže to město už rozdělené teda je. A kdyby teď... Jo, ale ta menší část časy fiáru, ta je ovládaná Čili kdyby se Rusy... skončili ty boje, jak se o tom někdy mluví, že by bylo jako příměří a vojska by se zastavili na tom, na tom místě, tak bychom byli svědky toho, co známe jako z dob studené války, z některých jako části světa, že, že byly rozděleny jako města, že ta hranice by šla středem města, nebo v to části asi, města. asi, asi neumím představit, ale, ale ten Časifjár je úplně už rozstřílený, to už prakticky není město. Jo, jo. Jo, jo, jo. To jsou, to je ve stádiu trošku lepším než Bachmut po dobití, ale uh, já si osobně myslím, že Časifjár padne, ten prostě rusové asi dobydou. Takže oni dobydou nikoli město, ale území, ale Budou to prostě ruiny města, stejně jo. jako to bylo s Bachmutem, No. Popiš mi hmm. trošku mentalitu lidí, kteří žijí v Charkově. No se to těžko jako takhle generalizuje, ale já si myslím, že Charkov už zdaleka není tak rusko, rusofilní, dejme tomu město, ruskojazyčný byť se tam ta ruština pořád používá, to zase ne, že ne, ale spousta lidí už jako přechází na, na ukrajinštinu a snaží se mluvit jenom ukrajinsky. Uh, naštěstí ne všichni, takže já přece jenom líp rozumím ty ruštině, takže pro mě je to jako výhodnější. Uh, ale uh, je tam strašně cítit jako ten duch toho města, který se jako nechce poddat tomu, uh, že by ho Rusové zachvátili a prostě vzali celý pod svoji kontrolu. Oni se opravdu tam, když je, projíždíš Charkovem, tak tam jsou všude jako reklamní cedule, banery, že Charkov je nezlomné město a že se nikdy nepodá. A to tam je jako pořád nějakým způsobem. Cítit. Čili nemáš pocit, že by rusy vítali, kdyby tam přijeli na, na tancích? Uh, asi ne, ale nicméně pořád... Takhle, já když jsem se o tom bavila se svým dobrým kamarádem, kterým, s kterým tam pracuji od začátku války a jsme opravdu dobrý, dobrý přátelé, tak on říkal, že jako ona to je taky na jednu stranu taková, taková jako vnější jak se nálepka nebo vnější nějaký jako nevím, jak to úplně teďka popsat, jo? ale že třeba spousta lidí, Mm, pokud by se stalo náhodou, že by Rusové přijeli do města a ovládli třeba část města, takže že někteří lidé prostě ten kabát jako pomyslně obrátí, jo. To, to se samozřejmě jako nedá vyloučit. Jo. Není to tak, že by tam všichni stáli za Ukrajinou a všichni do posledního muže byli Ale to vždycky, že lidé chtějí samozřejmě no, přežít. Jiná věc ano. je, do jaké míry by byli aktivní v prosazování té nové moci. Mm. A pořád tam jsou lidi, kteří jsou schopni posílat rusům třeba pozice, souřadnice. Pořád jako tam je část lidí, kteří by je tam rádi viděli. To bohužel jako není to. Já jsem se chtěla zeptat, jestli můžu, jak to tam vlastně vypadá jako pro ženskou třeba jako ve věku jako já, jak tam takovýhle lidi fungují, protože oni tam jedou nějaký v uvozovkách normální život, který je ale totálně ovlivněný tou válkou. Já si myslím, že se na to všichni tak do jistý míry jako zvykli, jo? že um, snaží se dělat jako, že se nic neděje. V, char uh, v Charkově třeba jedou prakticky non-stop sirény, tam, tam prostě pořád ty, ty ty vzdušní poplachy, to je prostě prostě normální realita. Běžná. To znamená, že něco letí, jo? To znamená, že něco letí, nemusí to letět vysloveně jako na Charkov, může to letět do nějaký, do nějaký vesnice kolem nebo na nějaký poligon, cvičiště ukrajinské armády nebo někam úplně za Charkov, jo? ale oni ty serény pustit musí, protože prostě je tam nějaký ohrožení a na to nikdo nereaguje, tam prostě normálně lidi chodí, nevšímají si toho, zabývají se svýma věcma jako do žádného krytu prakticky nikdo nechodí. Jo. Co se týče ženských, tak normálně fungují třeba jako různé beauty salony nebo, nebo manikúra, pedikúra, všechno tohle je pro Ukrajinky třeba docela důležitý. Oni, oni jsou rádi jako velmi dobře upravený a opečovaný. Takže byť je tam fronta vlastně 15 kilometrů od města, tak do nanechty se člověk jako může dojít. Jo. Takže jo, všich, všichni, kdo tam žijou, tak se nějak snaží. Jsou tam třeba otevřený už jako moc hezký restaurace, Charkov je vyhlášený tím, že jako oni, oni mají opravdu kulinární restaurace, se dá jako hodně dobře najíst. Jo. jo, já jsem tam jedla vynikající sushi. Jo. Ještě teda možná lepší trošku měli v Kramatorsku. Jo. No, o tom si řekneme, já <laughs> si o tomhle městě budeme povídat, no, ale... A Děti? Mm, no, tak normálně tam fungují rodiny s dětmi, tak jak po celé Ukrajině. No. Tak tam to není jako vlastně v ničem výjimečným, že do všech ukrajinských měst může kdykoliv něco přiletět. Jo. To vlastně ten Charkov není v tom až tak výjimka. Špatný by bylo, kdyby se ta fronta ještě posunula blíž a mm, to město by pak bylo nadostřel, což už jako je i teďka, jo, ale kdyby tam Ukrajinci začali mít velký problémy tam bránit a zaměstnávat prostě tu, tu ruskou stranu, tak by tam hlod přilítalo mnohem víc, víc jako střel, než jenom rakety. Jo, prostě je to věc, na kterou jsou vlastně všichni už za, za tu dobu, že, že to dva půl roku co je Charkov neustále v nějakým ohrožení. Takže jako lidi jsou s tím zžitý a ti, kteří tam zůstali, tak už s tím prostě nějak počítají. A to, to myslíš, že když střílí takhle neustále na to město, takže to neodpuzuje i ty, dejme tomu, kteří by byli ještě před dvěma lety pro ruský, nebo který by je vítali, i, že mě rozumíš? Hmm. Uh. To nedokážu asi úplně kompetentně odpovědět, jo. Myslím si, že ty, který byly proruský pro před těma dvěma a půl lety, tak jsou asi pořád jenom, jsou jako skrytě proruský. Prostě hmm. už se to nikdo neodváží nikde, nikde ventilovat veřejně. Ale je určitě možný, že kdyby rusové přišli, tak tam prostě určitá skupina lidí je, je vítat bude. Pojďme na to další město, na línii toho střetu, Kramatorsk. Hmm. Já jsem viděl spoustu filmů a ty určitě taky z větnamské války, kde ti vojáci si v určité době potřebují odechnout. Hmm. Většinou v době větnamské války šli do sousedního Tchajska. A ono to vyvolává různé jako sociální pnutí, protože ti vojáci mají většinou hodně peněz. A táhnou se za něma věci jako jako drogy, prostituce, zvyšují se v těch městech hmm. ceny. a Není takovýmhle případem a právě Kramatorsk? Nejen Kramatorsk, to jo. není to určitě jenom tohle město, ale na se vlastně jsou tři takové největší města, to je Kramatorsk, Slaviansk a Konstantinivka. A mohla bys o tom no. něco říct? O, já nejčastěji zbydlím v Kramatorsku, se tam nějak... Z, teď cítím jako líp. Předtím jsem třeba zase měla pro byt na Slaviansku, na Pokrovsku taky, takže znám vlastně všechny tady ty města. Jsou to takový klasický donbaský města, které jsou tvořený zejména těmi panelákovými sídlišti. Jsou tam buď to takový ty klasický čtyřetážky nebo i vyšší, vyšší domy. A jsou to zase takový ty města, které mají takový rozlehlý centra, nic historického tam člověk nenajde, je to opravdu jako velký náměstí uprostřed, který je obklopený tady těma, tady těma obytnýma domama plus samozřejmě nějaké nějaký různý fabriky, továrny a tak dále, tak dále. Popiš, jak se změnil ten život tou, tou válkou tam? No, tou tím, válkou, že se z toho stalo no. jako nějaký předpolí pro, pro vojáky, nebo jak Jo, to? jo, ta města jsou celkem blízko od fronty všechna, tak kolem nějakých těch, já nevím, 25-30 kilometrů. A uh, jsou poměrně značně vylidněné. Já si myslím, že třeba pokrovsky dneska na takových uh, 30% toho původního uh, stavu obyvatel. Uh, Kramatorsk, Slaviansk, uh, já si myslím, že kolem takových 40% to bude. Uh, je to vidět, je to, ty města jsou prostě prázdný. Ale ne úplně, pořád tam ten život nějakým způsobem pokračuje. Uh, I i i nějaký omezený, v omezený míře teda biznis těch lidí, ale často tam zůstali staří lidé, kteří nemají kam jít, ti, kdo mohli, tak se prostě z toho města, z těch měst stáhli, pokud měli možnosti někam do bezpečnějších oblastí, protože samozřejmě sem dopadají ty rakety poměrně často. A tam, ta města jsou z části obydlená právě vojáky. Že oni, když mají rotace, to znamená, že když nejsou na frontě, na těch nulových liních, nebo neplní prostě ty bojové úkoly, buď na frontě nebo poblíž fronty, tak mají vždycky jako nějaký oddechový čas, kdy si můžou prostě dojet do toho města, tam si pronajmout byt, osprchovat se, prostě civilizovat se, že o chvíli zase žít jako normálně, ne někde přespávat v zákopech nebo v blindážích a dojít si třeba do restaurace, protože to tam pořád funguje. Naopak bych řekla, že těch restaurací je tam teď otevřeno víc, než dejme tomu na začátku války. A, a samozřejmě ten pohyb těch vojáků v těchto městech jako nese i negativní věci, jakože třeba zvyšování cen pro nájmu nebo vůbec to, toho bydlení. A, protože ty vojáci samozřejmě jediný, nebo jediný, to asi nemůžu říct, jo, ale... Jsou to sociální skupina, která má prostě stabilní příjem, má stabilní plat a zároveň s, jako samozřejmě, že určitě jsou vojáci, který šetří, ale část z nich jako ví, že druhý den nemusí, nemusí žít, jo. takže oni, když tam přijedou do toho města, tak si nakoupí celkem, jako můžou si dopřát, já nevím, luxusní zboží, potraviny, můžou si dojít do těch restaurací a to normální obyvatel, kramatorska na to peníze nemá. <kly> Viděla jsem tam třeba uh, muže, který tam prodával hrnce jo, na sídlišti mezi, mezi těmi paneláky. Uh, to byly hrnce, že by z toho člověk jako nedal jíst ani psovi. A on už měl takovou nouzi, že prostě tyhle ty hrnce, to, což bylo prostě asi vybavení jeho nějakého domu, tak to tam rozprodával. Jo. Uh, jsou tam důchodci, kteří mají důchod 2 až 3 tisíce hřiven. Což je, když budeme brát tu horní hranici 3000 tisíce hřiven, tak já nevím, je to v nějakých 2,5 tisíce korun. Za to prostě člověk hrozně špatně vyžije. A samozřejmě ty obchodníci se snaží využít ty kupní síly těch vojáků, takže ty ceny nesnižují úplně, řekněme. No takže spousta těch Donbassanů, který, který tam ještě zůstali je vlastně trochu v úvozovkách na ty vojáky naštvaná, že jim tam jako ty životní podmínky vlastně stěžují, jo, řekněme. Takže je to město plný kontrastu. Na jedné straně tam berou v duchoci 2,5 tisíce korun přepočtu, hmm. A na druhé eh, tam dostala nejlepší suši svého života, což... <laughs> <To> je pravda. <laughs> no, to ten, je. tenhle kontrast popsat. A může se takhle, jak to suši stálo? To suši stálo takových, já nevím, přepočtu, jsem myslím tak 750 korun. Ale bylo to opravdu jako naprosto luxusní suši, pro, my jsme to ani nesnědli, protože toho bylo fakt Nějak Nějakou moc. třetinu, čtvrtinu toho důchodu prostě. Jo, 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 jo. To, to samozřejmě normální jako Donbasan si nemůže dovolit, jo. Ani já bych si to nemohla dovolit tam každý den si takhle jako dávat do nosu, jo? To, to, určitě ne, ale jako když tam člověk už je, tak se jako ten život chce trošku jako udělat lepším, jo? A, a, příjemnějším. Uh, jo, tam funguje to, na tom našem sídlišti vlastně taková restaurace v podzemí, v takovým jako sklepě vybudovaná, která dováží, takže si můžeš v oběd, ne, to všechno i domů což jako často dělají ty vojáci. Uh, máš tam luxusní hamburgery, luxusní sushi. A uh, já si myslím, že jako na jednu stranu to jako nejde úplně odsuzovat, že ty vojáci fakt jako vědí, že druhý den nemusí, nemusí, tady být a jako chtějí si dopřát, když už tam jsou a ty peníze mají, tak aspoň jako něco trochu dobrýho. No, no ale tak... Uh, Co drogy? Uh, jo, drogy samozřejmě se celkem jako úspěšně uchytili mezi ukrajinskou armádou, bych řekla, že tak, takový ty drogy typu jako těch amfetaminových, který potřebují vlastně jako ty vojáky nabudit, aby vydrželi, že když se vezmeš, tak teď, je, teď já jsem tam byla vlastně ten měsíc a ani jeden den neklesly teploty pod 35 stupňů, což je strašně vysilující, jo. když máš někde bojovat, máš na sobě. A balistiku a plus vybavení, který ty vojáci musí níst jako do boje, což to vybavení tady těch šturmařů jako váží třeba 52 kg nebo snajprů, který odcházejí pak na pozici. Jo. Takže mě to, mě to líčil vlastně jeden běloruský speciál, který se účastnil tady těch útočných akcí v takových malých útočných skupinách za pozicema ukrajinskýma prostě strašně nebezpečný, nebezpečný, věci. A on říkal, že třeba pět kilometrů musel nejdřív ujít vůbec, aby, aby, dosáhl nějaký hrany toho, já nevím, třeba toho remísku, o který se bojovalo, nebo nějakých zákopů, to je jedno. Takže vlastně s tady tou výbavou ty musíš nejdřív dojít pět kilometrů. Pak teprve vlastně začíná ten boj, který může trvat třeba celý den, celou noc. A pak zase se člověk musí s tím vybavením, dobře, který ho je možná méně, protože něco vystřílí, ale musí s tím zase jako dojít zpátky těch pět kilometrů. V neustálém stresu, kdy nad, ta, nad, tou frontou lítají prostě stovky dronů, který jsou samozřejmě smrtelný nebezpečí, a pak ten boj samotný, že jo, je to prostě totálně vyčerpávající, jakože on říkal, že to už je, jako vlastně nejde ani fyzicky zvládat, jo, to byl prostě obrovský chláp, jo, opravdu s fyzičkou plně excelentní a i ten říkal, to, to prostě už nejde, jo. A navíc jako ta válka se v poslední době trochu víc odosobnila v tom směru, že um, opravdu je to válka dronů a na těch frontových liních, ona se vlastně ta, ta mm, ta část fronty, kdy seš velmi lehce zranitelný nebo prostě kdy seš target pro tu armádu, tak se vlastně velmi rozšířila. Tím, že prostě ty drony doletějí dál, tak je to dneska třeba 5-7 kilometrů na té frontě, kdy, kdy už seš opravdu na frontě, jo? Kdy, kdy tě můžou kdykoliv zasáhnout z těch FPV dronů. A i to jako strašně nebezpečný, vůbec jako třeba pohyb na ty pozice je nebezpečný. Jak se ten boj s drony vyvinul? Protože ty hmm. před čtyřmi lety přinesla sérii reportáží z náhorního Karabachu, kde se poprvé používaly masově drony. Azerbajžanci je tam používali proti arménům, byly to drony koupený v Izraeli, tuším. Ne, to byly turecký. To byly turecký. To byly turecký Ano, ano. Uh, ale tam bylo něco, něco nějaká technologie tam byla z Izraele tehdy. Je to možný. No. Možná ta naváděcí, nebo něco tam takového něco tam Ne, bylo. Ani nevím, no, to je jedno. Uh, za ty čtyři roky, jak se to vyvinulo, ten, uh, ten způsob boje uh, z drony? No, jako naprosto ohromujícím způsobem. jo. Pro mě to teďka je no, válka, nech, nechce jako taky úplně to. Um, omezovat jenom na drony, to samozřejmě jako nejde, vždycky ty drony musí někdo řídit, vždycky tam musí být ta pěchota, která potom třeba obsadí ty, ty zákopy, který oni vlastně s těma dronama nejdřív jako toho protivníka zlikvidujou. Popiš nebo dělo to pro, pro, pro i mou lepší představu, jo, dřív to byly takový jako, takový mm -hmm. dětský hračky, který jako kdyby byly vyrobeny z nějakého návodu podle ABC. To oni časopisu. jsou pořád, jo. Takhle to je to pořád. Pořád jsou i tyhle drony, ale těch dronů je jako neuvěřitelně velká škála. Od těch velikých dronů, který jsou pozorovací, který lítají několik kilometrů nad zemí a jenom prostě skenují ten terén a potom předávají informace vlastně další jednoce, která to analyzuje a a podle toho potom navádí palbu, nebo to jsou drony, opravdu takový ty maviky, který taky jsou pozorovací drony a to jsou prostě takový ty hobby drony, který známe a který se používají tady, já nevím, když si chceš natočit něco pěkného, jako krajinu nebo svatbu, tak se používají vlastně ty stejné typy. Ale pak samozřejmě do toho nejvíc zasáhly ty FPV drony, který vlastně umožňují přenos v reálném čase to, co ten dron vlastně vidí tou kamerou, tak to hned se přenáší na obrazovku do, k tomu dronaři, který ten dron... Čili dron... tohle jsou výzvědný drony, o kterých mluvíš, jo? Ty FPV drony, to jsou kamikaze drony, to jsou prostě... Hmm. No ale může to být i tak, i tak, jo ale samozřejmě se využívají na to, že nesou nálož a jakmile vidí ten cíl, tak ten dronář už je navede přesně na ten cíl, který vidí vlastně v tom reálném čase a často to bývá prostě třeba jako živý člověk, nejenom třeba technika. Je to jako strašně nemilosrdný, protože když pak vidíš ty videa z toho, tak tam je často zachycený prostě ten poslední okamžik toho Rusa, který třeba leží zraněný v zákopu z nějakého důvodu nebyl schopný třeba se stáhnout a oni ho vlastně tím dorážej, že prostě vidí na, na té obrazovce to, toho Ty série reportáží před čtyřmi lety popsala, jak eh, ti arménští obránci eh, náhorního Karabachu eh, tak jak tam nechali eh, dva mladý ročníky, že, jo. že eh, drony zničili prostě dva mladý ročníky lidí eh, z náhorního Karabachu, mužů mhm. narozených Přesně teď nevím, který, 2000, kterých... 2001, no, 2000, to 2001. Uh, je to tak, má to tak zničující efekt stále ty drony, nebo je tam proti uh, už lepší teď obrana? Je to je to jiný, protože když mluvíme o tom náhorním Karabachu, tak uh, tam byly ty z znepřátel, uh, strany na, na úplně rozdílný technický úrovni. Ten Azerbajdžán měl skvěle vybavenou armádu, vycvičenou, připravenou na ten útok, uh, používal ty nové turecké technologie. A, a arméni neměli nic, oni se prostě nedokázali těm dronům nějak jako, bránit. Ty používali prostě starý Kalašníkovi z 40 let starý dodávky auta a, a dělostřelectvo, no o tom škoda mluvit. Takže tam to byl absolutní jako nepoměr. A tady je to na Ukrajině jiný, protože samozřejmě Ukrajinci začali používat drony velmi záhy a, a naučili se improvizovat s těma různýma hobby dronama. Dneska už je na Ukrajině několik velkých firm, které vyrábějí drony pro to vojenské využití. Jsou tam ty velký pozorovací drony přítomný. Tohle to všechno už si dokážou částečně aspoň Ukrajinci jako saturovat sami a učí se. Učí se jako dobře, rychle. Bohužel teda Rusové se učí taky rychle a dobře. Takže Rusové mají velmi vyvinutý radioelektronický boj. Čili rušení a zlepším, se v tom. Ne, myslíš, rušení, no a, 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 i mají skvělý piloty, jo, takže v tom letom a, rozhodně za Ukrajincema nějak nezaustávají. Takže tam jsou vlastně jako dvě relativně m, technicky m, jako odpovídající armády, které mají odpovídající techniku. Samozřejmě u těch Rusů je problém, že oni toho mají víc. Oni mají všeho víc. Jo. To je prostě nás mnoho a u, oni mají mnoho dronů, dělostřelectva, munice, prostě všeho, jo. Takže jako technicky ta, ta úroveň je srovnatelná, ale bohužel rusové mají tu převahu početní ve všem. Ještě než se dostaneme k dalšímu tématu, tak se vlastně zeptám, možná by to zajímalo diváky a posluchače, jak tam vlastně ty pracuješ? Seš tam měsíc, přijedeš tam, to je vlastně tvá první štace, kam přijíždíš svým autem, někde zaparkuješ, kde a co děláš potom? <laughs> No, to se jako různě liší podle toho, kde pracuju, co mám zrovna za téma. Tak vez, předmě... vezmi si Charkov nebo Kramatov. No předně já jedna. si ho musím jako nejdřív najít, jo? takže musím si vymyslet, kam pojedu, musím si nakontaktovat tu jednotku, s kterou třeba budu pracovat, musím si domluvit ty podmínky. Je to hrozně těžký, protože tím, jak je to kvůli těm dronům strašně nebezpečný vůbec se dostávat na ty pozice, tak je jako strašně těžký i přemluvit ty ukrajinský vojáky, aby mě někam vzali. A kolikrát si už i sama říkám, že to je prostě tak neúměrný riziko tomu, co přivezu, že už jako říkám kolikrát, jestli to mám zapotřebí, ale když už se mi to podaří domluvit, no tak nakonec jedu. Čili žiješ ve městě typu Kramatorsk třeba, no. a pak se, pak se musíš jako domluvit s těmi vojáky a jdeš na frontu, jo? No, ale to je jako proces, který trvá docela dlouho, než to člověk vykomunikuje, než se to vstane, tak to jako trvá. Mezi tím třeba dělám zase jako jiný věci, protože mám průběžně rozdělaných jako víc kontaktů, na kterých pracuju, aby z toho něco, něco padlo. Je to vlastně jako práce neustála od rána do večera, do noci spíš teda než do večera, protože pak se zase musí zpracovat i materiály, který člověk nabere minimálně to stáhnout a nějak jako spaň základně se na to podívat. A pořád já telefonuju, píšu zprávy a pořád scháním jako další a další kontakty přes ty lidi, který už tam mám, přes ty nový, s kterými se seznámím, zase scháním nový. Je to jako umorný trošku. Jo. Co je cílem této práce? Jako Zažít jsem... dobrodružství? Nebo no co? ne, tak novinářská práce, moje standardní práce, kterou dělám už já nevím, no tak, snad 20 let. Tak jo. to popiš, co je. Výsledkem toho je samozřejmě nějaká reportáž, ať už videoreportáž nebo nebo psaná reportáž s fotkama, já když, když dojedu vlastně na to místo, kde teda můžu s nějakou jednotkou fungovat, tak já musím natočit video, nafotit fotky a nabrat samozřejmě jako ten, ty výpovědi vlastně těch lidí, že? abych z toho mohla cokoliv dalšího dělat. Jo? A to je vlastně pra, práce pro štáb, jo? a já to musím prostě pokryt všechno sama, protože tam hodně nikdo jiný není. Takže to je to jako strašně náročný, člověk neví, jako co má dělat dřív, jestli má fotit nebo točit jo? nebo se někde krejt před nějakýma letícíma minometama, jo, což nakonec je priorita vždycky. Ale je, je to jako všechno fyzicky i psychicky náročný to vlastně jako vydržet. Jo. Plus tam funguju v cizím jazyce, takže se ještě překládám sama sobě. že Jsem jako překladatelka a takže jako je to bych řekla celkem vyčerpávající práce, no a na, za ten měsíc si tam neodpočinu, no je to prostě konstantně každý den e, práce, ale nestěžuju si, vybrala jsem si to, e, je to věc, která mě svým způsobem pořád baví a naplňuje a zejména teda potom, když to třeba vidím, že to má nějaký výsledky, že to třeba někoho teď nám napsal na, na, do komentářů e, nějaký muž že vlastně, po poslech, když si poslechl podcast s jedním z těch českých legionářů, s Ondřejem, takže vlastně mu to, mu to dodalo vlastně nový uh, drive do života a prostě, že, že se na ten svůj život podíval z úplně jiného úhlu pohledu a že mu to strašně pomohlo. Tak to jsou třeba věci, ono to možná vypadá jako nějaká fráze, ale to je to, co vlastně tak člověka potom dobíjí, že si řekne, že to má cenu a má to smysl. A spousta lidí pak napíše, že to je skvělý, že, že díky mě vědí, jak to tam skutečně vypadá. Takže jako... Vy jste byli první čeští novináři, kteří se dostali do toho ruského zajateckého tábora ano. na Ukrajině. Mohla bys o tom něco říct? Ano, to se mi podařilo domluvit už dopředu vlastně z Česka. Dostala jsem kontakt na příslušníky té SBU, té bezpečnostní ukrajinské služby. A přesně se mi pak ještě přes další lidi se mi podařilo nakontaktovat i uh, vedení vlastně táborů pracovních, v kterých ty Rusové, když se dostanou z, vůbec z toho Donbasu, uh, tak mě potom vlastně od, odváží do táborů na západní Ukrajině. Já nemohu říkat nikde lokalitu, uh, ani počty lidí, kteří uh, jsou tam internovaní, ale mm, jsou jich tam třeba, dejme tom, stovky v tom jednom táboře. já jsem tam vlastně byla s kolegyní Janou Andert, s nima vlastně celý den, celý den jsme mohli natáčet, měli jsme absolutní volnost s nima mluvit, takže já jsem vždycky položila první dotaz, jestli teda souhlasí s rozhovorem, jestli souhlasí s tím, že se to bude nahrávat pro potřeby médií a pak teprve jako mohl začít ten rozhovor. Ne všichni byli samozřejmě sdílní, někteří prostě odmítli ten rozhovor dát, což je prostě jejich právo, zachází se tam s nima podle ženevských konvencí, takže uh, oni, když nechtějí, tak se mnou prostě mluvit nemusí. A přesto se mi teda podařilo pár jich k tomu rozhovoru přemluvit, možná přes deset v tom táboře. Uh, takže je to jako velmi zajímavé, protože tam mám rozdílný typy těch lidí, jsou tam jsou tam lidi, kteří se dostali do zajetí při těch šturmech, byla to taková ta pěchota, takový ten kanonen futr, ale mám tam i dobrovolníka prostě vysportovaného s obrovskýma svalama, který se dal hnedka na začátku do války dobrovolně, protože si prostě chtěl vyzkoušet, jaký to je v boji. A nelituje toho rozhodnutí, že šel bojovat. Nemá třeba vůbec nic proti Ukrajincům, ale prostě chtěl jenom bojovat. Takže to je to jako velmi pestrý a kromě toho tábora, kde teda ještě vlastně se k němu vrátím trošku, protože on je to vlastně pracovní tábor a ti zajatí ruští vojáci se tam zabývají jako různýma pracema, vyrábí takový ty pelety, anebo, což mě teda přišlo až jako trošku komický, tak oni vyrábí umělý vánoční stromečky. Merry Christmas. No, takže prostě vyrábí Ukrajincům vánoční stromky na Vánoce. to no, jako neuvěřitelný. Ale dostávají normálně klasicky třikrát denně jídlo, to si sami vaří, byli jsme tam v pekárně, kde si sami pečou chleba, mají tam pekaře, který měl jsem možnost to ochutnat, ten chleba byl opravdu skvělý. takže ani, ani tak jako nestrádají, mají nějakou Celkem obyčejný jídlo, dostávají třeba boršč, takový vodový a nějakou kaši s masem. Ale jaké byly rozhodně... nejzajímavější sdělení, které dostala z lidí, kteří s tebou už chtěli mluvit? Pro mě bylo třeba strašně překvapující, jaký procento z těch lidí byly lidi sebraný z těch věznic. Já jsem jako čekala, že tam nějaký najdu, ale rozhodně ne tolik. Jako Když to sumarizuju, tak třeba z deseti, s kterými jsem mluvila, jich bylo sedm. Na naverbovaných ve věznicích. A nebo ani nestačili vlastně do té věznice se nechat zavřít, protože jim nabídli, se spáchali nějaký přestupek nebo trestný čin a vyšetřovatelé jim nabídli, že buď to půjdou teda sedět, anebo půjdou na frontu. Takže oni si vybrali tu frontu. A nebo tam byl zajímavý osud jednoho, jednoho, vojáka, který vlastně šel za svým bratrem, protože chtěl být na blízku bratrovi. A, a, bratr zřejmě zahynul, nemá o něm teďka žádný, žádný zprávy. Oni teda obecně jako nebyli úplně výřeční, jo, takže jako byly to většinou takové jednoslovné odpovědi. Bylo vidět, že teda jako nechtějí mi vyprávět moc těch příběhů, ale jeden teda, jeden teda je celkem výřečný, takže toho určitě budu moc pracovat detailnějc. A jeho pohled třeba na válku na Donbase jako byl pro mě velmi zajímavý poslouchat. Protože on taky bojoval od začátku války dobrovolně, dal se dobrovolně najmout a byl to Donbasan. Takže mi líčil, jak prostě viděl ty ukrajinské rakety, které dopadly na ně a byl teda, on byl taky teda na začátku války ve vězení. takže nějaký rakety dopadly na ten tábor, ve kterým byl ten, ten lágr. No a takže on si řekl, že se půjde bránit Donbass, protože chce, aby Donbass ovládal, ovládala Ruská federace s lídrem Vladimirem Vladimirovičem Putinem. A toho opravdu měl na piedestálu, pro něj byl Vladimir Vladimirovič ten, kdo z Ruska udělal opět velkou, velkou slavnou zemi, s kterou se musí ve světě počítat. A to pro něj byl vlastně dostačující důvod a prostě a vlastně důvod, proč bojovat a proč nedat Ukrajincům Donbas prostě vlastně zpátky. Je nějaký většinový model, jak dochází k zatýkání těch, těch Rusů? E, myslíš k zajímání jako v boji? Jo, jo, jo. E, protože, jo. protože si vzpomínám, že minulost tady říkala, že... E, vlastně obě strany, pro obě strany je výhodnější toho nepřítele zastřelit. A zdůvodňovala hmm. jsi to jako proč a tak dále a tak dále. Je to bezpečnější, asi takhle bych to řekla, jo, protože... Vysvětlila bys to ještě jako... Hmm, protože když jako zajímáš někoho v boji, kde je většinou jako chaotická situace, člověk nikde neví, kde přesně jsou třeba ještě nějaký schovaný vojáci, o kterých nevíš, jo, nebo... Ten člověk, který se ti tře, třeba na první pohled to vypadá, že se vzdává, ale může mít u sebe vodištěný granát, který odjistí v okamžiku, kdy ty k němu dojde, dojdeš a budeš se ho snažit třeba odzbrojit a, a svázat mu ruce a tak dále. Takže jako je to vždycky jako nebezpečná věc. Nicméně jako samozřejmě Ukrajinci berou do zajetí Rusy, protože je to pro ně šance, že mají teda zajatce na výměnu. Nicméně s těma výměnami těch obyčejných pěšáků, kterých je tam největší, největší, množství, je to poměrně jako složitý, protože Rusové zase nechtějí tyhle ty pěšáky zpátky. Pro ně je to prostě nepotřebný už jako zboží, který hod nesplnilo ten svůj účel, to znamená, že prostě se nechalo zajmout, nenechalo se zabít neudrželo ty pozice a tak dále, jo? takže oni jako ne, nechtějí moc zpátky. Jo? Chci, chci, zpátky je, chci říct, že je to ta mentalita armády dob Stalina, který jo. zaprvé říkal, hmm. kdo se vzdá, potom se, ten se musí zabít, no, no. nebo kdyby se chtěl vzdát, a pokud už jde do zajetí, tak pokud se, když se pak vrátil a vyměnili je, tak je poslal okamžitě na Sibir do Gulagu. Ano, no, ano, nebo je pošlou zpátky na tu frontu. A nebo se jim stane nějaká nehoda, jo, protože to, to, to mi teda taky Čili tenhle, ten stalinský pohled na ty lidi tam To pořád. Trvává, je, to jo? určitě, jo. A ty, ty pěšáci, který vlastně nejčastěji skončí v tom zajetí, tak ty vlastně líčili většinou podobný model, že třeba je, důstojníci poslali takzvaně na šturm, tedy do útoku, řekli jim tady vlevo jsou, jsou tady naše pozice, vpravo máte další pozice, bude vás kryt jako dělostřelectvo, bude tam prostě dělostřelecká podpora, potřebujeme, abyste dobili prostě tady ten zákop, a nebude to tak složitý, protože prostě máte tady tu podporu. No a když oni teda vyrazili na ten šturm, tak zjistili, že nic z nic toho není pravda, a že jdou třeba na šturm proti uh, Ukrajincům, kteří tam mají uh, maj tam nějaké dělo, nebo jsou jich tam hodně, jo, prostě mají jako proti ním výhodu nějakou. Uh, takže tak se často dostali do zajetí, že třeba se podařilo Ukrajincům je obklíčit. Jo. A mluvila jsem třeba v tom táboře s jedním uh, zajatcem, který právě když, když ho zajímali, když se teda vzdával tak vlastně ta ukrajinská jednotka byla docela rozpolcená v tom, jako jestli se ho nějak zbavit nebo, nebo ho uh, zajmout živýho. Nakonec toho teda uh, zajali živýho a on do dneška chodí zapalovat svíčku do kostela v tom táboře za tyhle ty lidi, kteří mu zachránili život. A přeje jim teda... Čili za se... ty Ukrajince, kteří ho zajali. Ano, ano za ty Ukrajince, hmm. kteří ho zajali. A přeje jim, aby se prostě dožili ve zdraví konce války. Zajímal by mě tvůj názor na jednu věc. Já mám pocit, že jak Ukrajinci, tak my a vlastně celá, celá, Evropa po těch dvou a půl letech ztrácí něco, co bych nazval jako perspektivu té války. A když vezmu jenom ty, když vezmu ty Ukrajince, já mám pocit, že oni si myslí, že dnes si myslí, že prohrávají, že vlastně Ztrátu toho 15 nebo 17 území, co mají dneska rusové, že to je jejich porážka a že vlastně to jde od 10 k 5. Ale ten můj pohled je úplně opačný. Já, já je vidím jako hmm. stát, který sice ztratil okrajovou část území, ale to hlavní, že uhájil svou nezávislost, že uhájil přístup k moři, hmm. že se nepodařilo to, co chtěl Putin získat od. Hmm teď nevím, jestli je to pravobřežní nebo levobřežní, Dněpr, celý, celý, to, to, to velký, hmm. celý to velký území toho Dněpru, a, či, a hlavně uhájili tu nezávislost, jo? že my máme tu historickou perspektivu, že sem věli v roce v srpnu 68 ruský tanky, nastolili jste s dvou nějakou loutkou vládu v čele s Husákem, tam taky vyjeli na, na okraji Kijeva tanky před dvěma a půl lety. Byla tam nějaká pokus shodit tu vládu. Oni to ustáli, vytlačili z těch největších měst Rusy a samozřejmě, že přišli o, dejme tomu, už před deseti lety o Krym, a teď přišli o nějaké ty jihovýchodní území ale z mýho pohledu e, jsou to hrdinové, mm. protože uhájili to nejpodstatnější, jo? Mm. E, nějakou celistvost země, která je takhle schopna vlastně fungovat. A kdyby už se zastavila ta hranice tam, e, jak jsou ty dnešní boje, a byla tam nějaká jako ozbrojená hranice ve stylu e, Severní Jižní Korea, tak z mýho pohledu je to jejich obrovský úspěch. Ale já mám mm. pocit, že oni to podceňují, že že se příliš zaměřují na to, že musíme získat znovu Krym, který zase není strategicky tak významný z mého pohledu a, hmm. a, a hlavně není získatelný znovu. To je druhá věc. Hmm. A neuvědomují si, že, že vlastně teď by měli. Brně se to říká, jako směřte se ze ztrátou tady tohle území, ale mm, mm. Že, by, že by se na to měli dívat taky z té jiné perspektivy, že opravdu mm. uhájili strašně moc za toho dva a půl roku. Mm, mm. A že by se neměli dívat jenom na e, ztrátu tady tohodle, tohodle z mého pohledu malého mm. kousku území. No, já vidíš? bych jako neřekla, že oni úplně cítí, že prohrávají, jo? To, to nikdo nepřizná. Jo? I kdyby si to myslel, tak to neřekne, neřekne nahlas. hlas. A přiznávají, že je těžká situace a že prostě ukrajinská armáda má velký potíže, ať už s municí, tak samozřejmě s živou sílou, který nemají dostatek, jo, která prostě po těch dva a půl letech už je to vyčerpaný, jsou tam obrovský podstavy v těch rotách, jo, takže jako není dostatek lidí ochotných bojovat a těch dobře vycvičených lidí, jo, to prostě není. Ale oni, jako já bych neřekla, že přiznávají, že prohrávají, to ne. Oni, oni to vidí tak, že pokud jako Rusku zůstanou tady ty, tady ty území, které te, teď řekněme ovládají, takže Ukrajina nebude mít jako nikdy v uvozovkách ten klid a pořád to bude, to bude jako zóna, kde se jenom ty rusové přeskupí, získají další sílu a odtud za pár let zase budou dělat jako další aktivní útok jako na to další území Ukrajiny. A kdyby si řekla, že v roce 53 eh, takhle vlastně skončila válka eh, mezi Severní a Jižní Koreou a hmm. od té doby eh, ta Jižní Korea za, eh, zažívá neuvěřitelný hmm. hospodářský a civilizační Rozumím, vzestup no. a nikomu to vlastně nevadí a, a je to příklad pro všechny státy na světě, jak budovat úspěšně eh, svůj stát, jo, protože ještě v 80. letech tam nebyla demokracie, dnes už tam jako je a ten, ten hmm. říkám bezpříkladný ekonomický a jiný vzestup, jo, je tak úžasný, že vlastně nikomu to nevadí, ta ztráta hmm. toho toho severní, té severní Koreje, protože hmm. hold, ty síly nebyly tak silný na to, aby, aby zvítězili, jo, ale hmm. ten život jde dál a, a já myslím, že ta Jižní Korea prostě ukázala světu vlastně svou sílu, že vyhrála ten mír, hmm. A, a no, to tak, že je třeba vyhrát ten mír a nezaměřovat se pořád na, na ten kousek toho území, který ztrácí? Zatím to takhle necítí, podle mě. Já teda chci říct, že kdo jsem já, abych jim říkala, co mají dělat. Jo? To je jejich země a já určitě nejsem ten, kdo by jim měl říkat, jak, se, jak to mají cítit a jak, jak mají jednat. Jo? To je určitě na nich. A řekla bych, že ještě na tohle asi nenazrál čas. Jo? Oni pořád jako cítí, že je důležitější prostě to Rusko zatlačit zpátky. A, a třeba když se bavím s cizincema, který tam bojují, tak ty přiznávají tu realitu, že prostě ta Ukrajina nebude schopná a, to území znovu, znovu dobít, jo, protože prostě ty síly jako jsou jasně viditelné, že prostě je nemají. A, nicméně jako samotní Ukrajinci zatím nejsou jako v takový náladě nebo v takovém stavu, aby si řekli uh, my na to kašlém už a prostě ať si tady Doněck a Luhansk nechá Rusko, protože stejně to rozmlácený napad Oni furt vidí, že to je že to je jenom takový jako oddechový čas, který by do, uh, dostalo to Rusko a pak by zase zautočilo. Ale oni potřebují ten oddechový čas taky, protože uh, Ukrajina budoucnosti no. to bude Ukrajina, kde budou muset vzniknout uh, zbrojařské uh, mm. uh, fabriky. A ta, ta jo, země bude, tam jsou. bude zbrojovkou Evropy. Jo? Hmm. Už jenom proto, že se bude muset vlastně to je, to bude další celá budoucnost a perspektiva Ukrajiny. Hmm. Připravovat se na to nebezpečí z Ruska. Jo? To, to už nikdy nezmizí. A, no, no, no. a teď v téhle téhle fázi s tou jejich ekonomickou výkonností asi na to nejsou schopni jako nějak reagovat. Ne? To jo, ale když to třeba řekneš takhle vojákům, s kterým jsem se bavila na tohle téma samozřejmě taky, Uh, tak uh, oni mi řeknou, ale ne, to, to prostě nejde, protože proč jsme teda doteď bojovali? Proč uh, doteď umírali naši kamarádi? Jo? Oni udrželi nezávislost, Já země. vím, ale oni to nevidí, to prostě s touhle perspektivou, jakou to vidíš ty. Zatím ne. No. Nebo aspoň ty lidi, kteří reálně bojují. A uvědomil si, že to byl obrovský úspěch, že se nepodařilo dobít. V těch prvních třech týdnech Kyjev a další. Jo, to si určitě jo. Uvědomujou, jo, že, ale tím to nekončí. Jo. Oni prostě jsou přesvědčeni o tom, že pokud bude tohleto území patřit Rusku, tak z něj Rusko dál bude podnikat další útoky na Ukrajinu a jako to jim nelze zazlívat tuhle optiku, protože tak to pravděpodobně i bude. Ale všechno se ukáže podle mě v listopadu po amerických volbách a to potom třeba se radikálně změní ta situace, je těžko říct. Právě jste slyšeli první část podcastu, která je volně přístupná pro všechny. Pokud ale chcete slyšet i druhou polovinu, můžete nás podpořit na keciapolitika.cz nebo přímo na platformě forendors.cz